jsem tu byl dvakrát a nemám s tím špatnou zkušenost, nemám z toho trauma. A víc teď mi jde do kin film Pojedeme k moři a pana Krause to určitě všechno hrozně zajímá. Tak já právě myslím, že snad na ten film Pojedeme k moři, protože já za těch 10 let už jsem podle mě řekl úplně všechno. Vlastně nemám nic nového říct, co. Takže to je asi tak jediný, co ty lidi ještě trošku může zajímat. Přemýšlím. Ne, tak kdybych se ho na něco ptal, tak asi by to bylo něco ve spojení s Vejškou, že to je film, kde jsme hráli teď spolu a on tam nakonec skončí jako pár s mojí holkou, jako životní partnerkou Evou Josefíkou, tak asi by bylo třeba si k tomu něco říct, no. Já se těším docela. Já jsem na to skoro zapomněl, jako, že to mám napsaný, samozřejmě věděl jsem, že tu něco mám. Ani jsem nevěděl, že to je ta show Jana Krause, protože teď toho mám víc právě kvůli tomu mému filmu, ale tak tohle je taková ta příjemnější z těch povinností, co mě teď v poslední době čeká.